Pěkné sobotní odpoledne. Opět vás vítám na našem stadionu při sledování 27. kola divize C mezi domácími MFK Trutnov a tradičními hosty je pod Králové nad Labem sestava domácí s číslem 20 Hampl Tadeáš, 6 Balca Jaroslav, 7 Štěpánek Marcel, 8 Knap Martin, 10 Trávníček Michal, 11 Slavik Jakub, 12 Brejcha Patrik, 13 má kapitán Spacíriš Petr, 14 Kupčekovič Štěpán, 16 Mařas Matěj, 17 Zula Josef. Utkání bude řídit jako hlavní rozhodčí pan Depeš Michal, na čaráku pomáhají pánové Papežík Jakub a Švajser Marek. Delegátem utkání je pan Filipek Patrik. Petr.
nápadem.